Ahoj, vítám vás u nového videa a po dlouhé době u slovenského případu. V dnešním videu vám povím o činu, který se stal v roce 1973 v Bratislavě. A pachatelem v dnešním případu bude 45-letý Ondřej, který svoji zoufalou životní situaci vyřešil nejhůře, jak jen mohl. Ještě na začátek upozorním a chci se tímto omluvit slovákům, ale s dovolením budu používat jméno Ondřej s písmenem Hře, i když samozřejmě na Slovensku je tohle jméno Ondřej. Ale jak když mluvím, tak vím, že by mě tam to ř naskakovalo. Takže Ondřej byl v roce 1973 invalidní důchodce, protože v roce 1961 utrpěl pracovní úraz. Ondřej pracoval jako montér a v tom roce 1961 bohužel při práci spadl ze stožáru elektrického vedení a poranil si hlavu. A přesně tady tento moment mu otočil život z hůru nohama. Ondřej po úraze nebyl schopný dál pracovat, najednou tedy zůstal bez finančních prostředků. A já sice neznám přímou příčinu toho Ondřejova pádu, a zda to byla nějaká technická chyba nebo nějaká chyba v bezpečnosti práce, každopádně Ondřej neuspěl u zaměstnavatele s žádostí o očkodnění za tento pracovní úraz, ale naopak se dočkal propuštění. Jak ale říkám, nevím přesně, jak se ta nehoda stala, ale ta situace, ve které se nyní Ondřej ocitl, tak nebyla vůbec jednoduchá. Jako další šanci, jak se dostat k nějaké finanční kompenzaci za ten jeho úraz, tak Ondřej požádal v roce 1965 o invalidní důchod. A po dalších dvou letech se dozvěděl, že mu bude přiznán důchod, ale pouze částečný a to na částku 527 korun. Což se mu úplně nelíbilo a tak se tady proti tomuto rozhodnutí odvolal. A za další dva roky mu byla částka navýšena na 702 korun. Jenomže ani to nestačilo a Ondřej usiloval o to, aby mu tato částka byla vyplacená i zpětně a to ode dne úrazu. Ale bohužel tohle se mu taky nedařilo si vyjednat. V roce 1973 si Ondřej vypočítal, že by kvůli těm svým zdravotním problémům měl obdržet jak od zaměstnavatele, tak i od státu nejméně 300 tisíc korun. Ale tyto peníze mu nikdo nechtěl dát. Ondřej se ale rozhodl, že to takto nenechá a že se té požadované částky domůže jakýmkoliv způsobem. A to bohužel i tím nejhorším způsobem. Ondřej se rozhodl, že se vydá přímo na Ministerstvo spravedlnosti v Bratislavě a zde pod pohruškou násilí se peněz domůže. A bohužel tomu tak skutečně bylo. A Ondřej svůj plán dne 16. ledna roku 1973 zrealizoval. Ten den bylo úterý, byl to klasický pracovní den a v budově ministerstva spravedlnosti již bylo mnoho zaměstnanců a to i včetně pana ministra, který byl právě tou hlavní osobou, se kterou se chtěl Ondřej domluvit ohledně vyplacení peněz. Bylo krátce po desáté hodině dopoledne a do budovy ministerstva vchází Ondřej. Byl oblečený do takového obnošeného kožichu, na hlavě měl beranici a přes rameno držel tašku, ze které vedly dva dráty vedoucí do Ondřejovy ruky. V ruce totiž Ondřej držel spínač. A Ondřejův plán byl takový, že pokud nedostane peníze, které mu dle jeho názoru náležely, tak způsobí v budově výbuch. A takto vyzbrojený se Ondřej vydal přímo do kanceláře pana ministra. I když teda on Ondřej úplně přesně nevěděl, kde se kancelář ministra nachází. A tak první, s kým se dostal do řeči, tak byla sekretářka pana ministra. Ondřej sekretářce oznámil, že chce mluvit s ministrem a paní sekretářka mu ale na to řekla, že to není možné jenom takto narychlo s ministrem mluvit a že je pan ministr zaneprázněný a že pokud má nějakou stížnost, tak se má obrátit přímo na oddělení stížností. Jenomže tady tohle už pravděpodobně Ondřej udělal už dříve, že si stěžoval, on chtěl nyní mluvit přímo s panem ministrem. Paní sekretářka předpokládám, ještě tady v tuto chvíli netušila, co se skrývá v Ondřejově tašce. A i přesto, že na něm asi viděla, že je značně nervózní a naštvaný, tak ho k panu ministrovi skutečně nakonec nepustila. Ale Ondřej to nehodlal vzdát. A poté, co mu sekretářka sdělila, že ho nemůže tedy jen tak pustit k ministrovi, tak Ondřej sice na chvíli z místnosti odešel. Ale po chvíli se vrátil a vešel rovnou do kanceláře vedle sekretariátu, ve které se domníval, že sedí právě pan ministr. Jenomže tohle nebyla kancelář pana ministra. Kancelář obýval vedoucí sekretariátu a v době, kdy do kanceláře Ondřej vešel, tak zde zrovna svému vedoucímu sekretářka sdělovala, že jistý muž chce mluvit s ministrem a další, kdo v té kanceláři vedoucího byl, tak byl řidič pana ministra, který se s vedoucím sekretariátu dobře znal a byl u něj v kanceláři na návštěvě. Takže Ondřej tedy vešel dovnitř a už asi všichni tři zaměstnanci si uvědomili, že Ondřej to myslí zcela vážně a že je zřejmě velmi nazlobený. Sekretářka ještě stihla z místnosti odejít, aby ovšem informovala příslušné osoby. A v kanceláři tak zůstal Ondřej, potom také vedoucí sekretariátu pan Štěpnička a pan Belko, řidič pana ministra. Oba muži byli jistě velmi překvapení, proč takto nečekaně Ondřej vtrhl do kanceláře, ale zachovali klid. Ondřej měl celou dobu za to, že se právě nachází v kanceláři ministra. A tak i pana Štěpničku začal oslovovat panem ministrem. Myslel si, že je to ministr. A chtěl tedy po něm vyplacení peněz, nebo že jinak bude zle. A zle skutečně bylo, protože pan Belko, osobní řidič ministra, tak měl jisté vojenské zkušenosti a poznal, že to, co Ondřej svírá v ruce a to, co má v tašce, tak je velmi nebezpečná trhavina. Oba muži ale stále zachovávali klidnou hlavu, což já ještě asi několikrát zmíním v tomto případu. A je to to, že chování těchto mužů bylo pro mě opravdu hrdinské a obdivuhodné. Protože oba muži se tedy snažili s Ondřejem probrat, co přesně ho vede k tomuto jednání. A ještě taky zmíním, že pan Štěpnička nikdy neprozradil to, že on není ministr, ale snažil se tedy zjistit, o co přesně Ondřejovi jde. Ondřej jim to tedy všechno řekl, že soud zamítl to, o co usiloval, že se ocitl naprosto bez prostředků po úraze, který se mu stal a že ty okolnosti ho donutili k tomu stát teďka na ministerstvu a takto tvrdě situaci řešit. A on skutečně hrozil, že pokud mu ministerstvo nevyhoví, tak po vyrobenou trhovi, trhavinu odpálí. Oba muži, kteří s ním byli v kanceláři, tak po vyslechnutí tady tohoto životního příběhu se dál snažili s Ondřejem mluvit a snažili se celou tu situaci nějak uklidnit a pokoušeli se to nějak vyřešit. Mluvili taky například o svých dětech, že přece Ondřej nedopustí, aby se stal někým, kdo malým dětem vezme otce. Šli na to tedy i takovýmto lidským způsobem. A nutno říct, že se jim to i docela dobře dařilo. Prý bylo vidět, že se Ondřej uklidnil. On se s nimi i dal do řeči a pokoušeli se situaci nějakým způsobem všichni tři vyřešit. A to i přesto, že Ondřejovi ruce stále svírali ten nebezpečný spínač. Pana řidiče Belka potom napadla ještě taková jedna věc. On poradil Ondřejovi, že v tomto případě by bylo nejlepší celou záležitost vyřešit přímo na soudě, který mu ten plný invalidní důchod zamítl. Že přece to byl ten soud, který to zamítl, takže by bylo dobré se domluvit přímo tam. A taky Ondřejovi sdělil, že klidně zařídí řidiče, který pro všechny tři přijede a odveze je na soud, kde tedy všechno vyřeší. A opět tady tohle podle mě byl dobrý tah od pana Belka, který byl sám onen řidič, což ovšem Ondřej nevěděl. A pan Belko měl totiž za to, že když se jim podaří se dostat mimo budovu, tak přeci jenom to bude jednodušší Ondřeje nějak spacifikovat, nebo bude prostě větší šance, že pokud by došlo k výbuchu, tak bude větší šance třeba od Ondřeje utéct, bude to lepší, než být takto v uzavřené místnosti. Jednoduše si myslel, že bude daleko lepší pachatele spacifikovat mimo tu uzavřenou kancelář. No a hlavně, i kdyby nikam neodjeli, jakože teda nakonec neodjeli, tak tím prostě získají čas. Čas, během kterého se zalarmuje veřejná bezpečnost a odborníci, kteří s Ondřejem vyjednají to, aby se zdal. A tak tedy skutečně Ondřejovi pan Belko řekl, že brzy přijede řidič, který je tedy odveze pryč. A Ondřej souhlasil a prý se zdál opravdu být daleko klidnější než na začátku. A během této doby, kdy byl Ondřej zavřený v kanceláři vedoucího sekretariátu, tak paní sekretářka již zalarmovala přímo i pana ministra, tak i veřejnou bezpečnost. a Může se tedy zdát, že už to bylo všechno na dobré cestě, že se tedy pachatel aspoň trošku uklidnil, dva rukojmí tak získali čas, čas pro sebe, čas i pro bezpečnost, aby si tedy bezpečnost mohla připravit plán, jak útočníka spacifikuje. Jenomže bohužel nedopadlo to dobře. Bezpečnost ani zdaleka netušila, jak moc je ta situace nebezpečná. A myslím si, že nikdo to netušil, kromě těch rukojmích a Ondřeje. Sice se vědělo, že se v budově nachází ozbrojený a nebezpečný muž, ovšem asi nikomu nedošlo, že ten muž má jako zbraň právě výbušninu. Když čtyři zaměstnanci veřejné bezpečnosti potom dorazili na místo do budovy ministerstva, tak se zde setkali i přímo s ministrem, který prý byl tou hlavní osobou, která rozhodla o následném postupu. A aniž by i ten pan ministr tušil, že zde hrozí výbuch, tak on chtěl jednoduše do kanceláře vstoupit a Ondřeje je zadržet. Navíc, bohužel, údajně ani členové bezpečnosti, který, kteří na tom místě byli, tak bohužel neměli žádné zkušenosti, jak jednat tady v takovéto situaci. No a mezi tím v místnosti už u Ondřeje opět pracovala nervozita, protože stále ne a ne, aby přijel ten řidič, který měl všechny tři odvést pryč. A naštěstí ale se tedy stále dařilo těm dvou rukojmím toho Ondřeje tak nějak jakž tak držet v takovém stavu, že se úplně neschylovalo k tomu, že by komukoliv Ondřej ublížil. Bohužel ale o pár chvil později tak se celá situace změnila. Došlo totiž bohužel, uvádí se k jedné veliké chybě, která pravděpodobně měla za následek to, k čemu poté došlo. Pan řidič Belko s panem vedoucím Štěpničkou um, si totiž myslím, že skutečně dokázali velmi dobře zpracovat Ondřeje. A teď už tedy stačilo jenom nějaké profesionální vyjednání k tomu, aby se podařilo celkově rozmluvit Ondřejov jeho plán. Ale bohužel došlo k něčemu úplně jinému. Tím, že si bezpečnost ani ministr asi dostatečně neuvědomovali, jak nebezpečná ta situace je, tak se jednoduše rozhodli do té kanceláře vtrhnout a Ondřeje spacifikovat. Nevím, možná si mysleli, že má v uvozovkách jenom nějakou ruční zbraň a že ho v takové přesile přemůžou. Nevím, ale tohle asi byla ta chyba. Do místnosti prý jako první vešel přímo pan ministr, ovšem ještě než stačil úplně vyjít dovnitř, tak jej zadržel strážník a to kvůli tomu, aby třeba na ministra Ondřej hned nezautočil. Jenomže v okamžiku, kdy uniformovaný strážník vešel do kanceláře, tak bohužel došlo k výbuchu. Těžko říct, jestli Ondřej zmáčknul spínač úmyslně, nebo jestli jednoduše spanikařil, tak tak i tak k výbuchu došlo. Prostor se i hned zahalil do tmy a jakoby se zastavil čas. Ten výbuch byl velmi silný, Ondřej, který výbušninu držel, tak nepřežil, jeho tělo bylo na několik částí a bohužel nepřežil ani pan Štěpnička, muž, kterého měl po celou dobu Ondřej za pana ministra. Panu Belkovi i Strážníkovi, který do kanceláře vešel a se podařilo přežít, oba ale měli vážná zranění. Pan Belko si nese syne celoživotní následky. A bez zranění, nebo jenom i s lehčím zraněním, a tak poté zůstali zbylí členové bezpečnosti a také paní sekretářka a i samotný ministr. Pan Belko byl tedy hlavní kdo celou tu situaci mohl nějak popsat a i když se musel projít těžkou operací a následky má skutečně vážné, tak následně sdělil, jak se to tedy všechno odehrávalo. A i když zde byl pachatel sice jasný, bylo jasné, kdo zmáčkl spínač, tak přeci jenom byla šance tomu nějak zabránit. Na tom případu se skutečně začalo pracovat, ale nešlo o nic veřejného, spíše naopak. Asi se už tušilo, že se celá situace trochu vymkla kontrole, ale jak jsem řekla, oficiálně pachatel byl jasný a to, co se mohlo udělat jinak, tak to už jsou vážně jenom spekulace. Každopádně pro mě osobně v tomto případě dalo by se říct hrdinou v první řadě pan Belko s panem Štěpničkou. Oba totiž zachovali klid, a oba i v zájmu ochrany pana ministra neprozradili, že pan, Štěpnička, že pan Štěpnička není ministr. A pan Belko dokonce prý měl několikrát možnost z místnosti odejít, když například šel telefonovat tomu řidiči, který je mohl odvést ven, ale i tak místnost neopustil a nenechal tam pana Štěpničku v kanceláři samotného s Ondřejem. Za své jednání tak později dostal i vyznamenání a vyznamenání tak dostala také paní sekretářka a i ten strážník, který svým tělem zabránil, aby ministr úplně vešel do kanceláře a tím mu vlastně dost možná taky zachránil život. Bohužel ale panu Štěpničkovi už život nikdo nezachránil a přitom i on chránil pana ministra. Těžko říct, jak by to všechno dopadlo, kdyby třeba řekl, že ministr není, jestli by třeba Ondřej odešel, nebo naopak třeba by ho to víc naštvalo, nevím. Každopádně já bych v tomto videu nerada označovala nějakého vyníka, nebo takhle, vyník je jednoznačně Ondřej. Ale ve většině zdrojů tak se uvádí, že Celá tato situace mohla dopadnout jinak, pokud by ten konečný zásah byl proveden jinak. Ale tohle už mě nepřísluší soudit. Já určitě můžu doporučit slovenské zpracování tady tohoto případu v dokumentu s názvem Největší kriminálné případy Slovenska, Největšie, největší kriminální případy Slovenska. A přímo tady v tomto dokumentu tak mluví i pan Belko a ten zasahující strážník. A bylo to docela silné poslouchat třeba právě slova pana Belka. Na závěr možná ještě takové zhrnutí: tak celkově tady k tomuto případu. Takovýchto zločinů řekla bych, ze zoufalství, kvůli například finanční nebo i jiné těžké životní situaci, tak je si myslím velmi mnoho. A mnoho lidí to vnímá obzvláště v dnešní době jako velký problém. Ale já si myslím, že to není úplně jenom tou dnešní dobou. Tady tyto činy se dělí vždycky a vždycky podle mě, skutečně prosím vás, jenom podle mě, každý na to má jiný názor, tak podle mě spíš záleží na každém člověku, jak se s tou danou situací dokáže vypořádat. Protože každý bere různé životní situace jinak, nikdo nezvládne rozchod, nikdo nezvládne špatnou finanční situaci a každá doba si myslím, že byla a je v něčem těžká, ale ve finále to rozhodnutí, jak se s tím vypořádáme, je asi na nás. A určitě taky není. Uh, potřeba se stydět za vyhledání odborníka. Bohužel pak jsou situace, když jsou ty osoby, kterým se třeba žádné pomoci nedostane a jsou na všechno úplně sami, tak to potom je zase samozřejmě další věc. Co se týče Ondřeje, pachatele z dnešního případu, tak z těch informací, co jsem o něm četla, tak já si právě myslím, že on byl ten případ, kdy úplně neměl tu podporu odborníků a okolí. Píše se sice o tom, že měl několik sourozenců, ale už nic blíž o něm nevíme. Já už se asi nebudu do toho víc zamotávat, tak to na závěr. Já vám moc děkuji za zhlédnutí tohoto videa, moc vám taky děkuji za vaši podporu. Mějte se moc krásně, užijte si krásný víkend a zase příště u dalšího videa. Ahoj.